Dobrý den, člověče, který se zatouláš nad střechy zlatého města a dáš si tu vyprávět příběh ženy, jejíž jméno bylo vyslovováno s úctou a obdivem v desítkách zemí. Byla jako každá jiná, plná života a odhodlání, ctižádostivá, někdy i tvrdohlavá. Krátce po první světové válce odjíždí slečna Eliška Pospíšilová do francouzského města Antibes, kde studuje francouzštinu a pěstuje karafiáty a růže. V roce 1921 se loučí s tímto městem a ocitá se v Ženevě. A právě tady jí zastihuje dopis obdivovatele z Olomouce, se kterým se kdysi seznámila ve svém prvním zaměstnání v bance. Mladý Junek tu byl disponentem. Svým nejbližším Čeněk důvěrně sdělil, že slečnu Elišku najde, i kdyby byla na konci světa. A podařilo se. Na pařížském autosalonu si u stánku Ettore Bugattiho stiskli ruce na společný život a kouzlo zatáček, na lásku a vůni benzínu, na vzrušení a budoucnost Eliška a Čeněk. Geniální konstruktér Ettore Bugatti se v roce 1923 s manželi Junkovými zblížil a svěřil jim slavný 2-litr Grand Prix Strasbourg, jezdící 160-kilometrovou rychlostí. A tento vůz vedl pražskou dvojici k budoucí slávě. Zpočátku Čeňka Junka jako závodníka a Elišku po jeho boku jako spolujezdkyni. Už 29. dubna 1923 stojí mladá dvojice s Bugatkou překarosovanou na sportovní typ na startu závodu z Braslav jíloviště. Junek se stává vítězem své kategorie. V roce 1924 získává Junek další závodní vůz Bugatti o výkonu 105 koňských sil s maximální rychlostí 200 km. První Bugatku svěřuje Elišce, aby sama zkusila štěstí jako závodnice. Už dávno poznal její zájem a ocenil její talent. A tady vlastně začíná slavná životní kapitola paní Elišky Junkové. Tenhle den se pro mě stal významný pro celé další roky. Poprvé jsem se připravovala na svůj první závod jako samostatná závodnice. Byl to závod Lochotín-Třemošná u Plzně. Při zkušebním projíždění tratě jsem si stanovila, v kterých místech budu brzdit, kde řadit a jakou rychlostí budu jednotlivé úseky projíždět. Snažila jsem se ve všech směrech odčinit svůj handicap ženských sil v závodech s mužskou konkurencí.
a pod vedením Čeňka jsem pomalu získávala pocit jistoty a připravenosti. V cestovních vozem jsem byla první před panskou elitou a za několik minut poté zvítězil Čeněk v kategorii závodních 2 litrů. Eliška Junková vyrůstala každým závodem. Měla cit pro stroj, vydržela neuvěřitelnou fyzickou námahu. Jezdila odvážně, ale s rozvahou. Nadšení a dobrá nálada, to byly její největší zbraně v boji proti mužům. Oba manželé získali během 2 let 41 cen a celou řadu rekordů. Závod z Braslavíloviště byl svědkem v pravdě historické události. Poprvé zvítězila v mezinárodním klasickém závodě žena, Eliška Junková. Začátkem srpna 1926 je Eliška Junková pozvána na velkou cenu v závodě do vrchu Klausenpass. Velmi náročná trať vede úzkými cestami alpských velikánů. Snažila jsem si zapamatovat každý úsek trati. Byla to velmi těžká noc před náročným závodem. Tentokrát zůstal Čeněk doma. Jen jeho dopis mi zůstal pro klid a vzpruhu. Moje malá holčičko, děkuji ti za lístek ze Švýcar. Jsem rád, že se ti jelo dobře. Telegrafuj mi ihned, jak dojedeš do cíle a vrať se mi zdráva. Vzpomínám na tebe a jen tě prosím, nic neriskuj a buď opatrná. Umístíš se dobře. A s těmi profesionály se neměř, ti to mají nadřené. Takový závod se jede jinak než naše z Braslav, kde známe každý coul. Měj se hezoučky. Líbá tě na očka vždycky tvůj Oček. 8. srpna vyjíždějí vozy na trať. Déšť střídá sněhová vánice, která zaslepuje závodnici oči. Brýle se nedají použít. Eliška si v téměř 150 km rychlosti stačí ještě jednou rukou chránit oči. V cíli je ve své kategorii 2. Ze 7 startujících žen 1. Tvrdá zkouška na náročný rok 1927 je zahájena. Na začátku roku 27 jsme obdrželi pozvání na věhlasný závod Targa Florio na Sicílii. Každoročně se tento závod od doby jeho založení v roce 1906 stával dostaveníčkem nejlepších strojů a jezdců. Závod se konal na okruhu Madonie, měřícím 108 km se 14 000 zatáčkami. Po prvním kole byla z 23 závodníků na 4. místě. 10 vteřin ji dělilo od vedoucího Materassiho. Ve druhém kole přichází telefonická zpráva z tratě, že Junková se ujala vedení. Ale pak porucha nařízení předčasně ukončila její premiéru na Targa Florio. Královský autoklub Itálie uděluje nicméně Elišce Junkové na znamení úcty k jejímu velkolepému výkonu zlatou medaili. Nürburgring, velká cena Německa 1927. Mezi pozvanými je samozřejmě po svém výkonu na Tarze i československá závodnice Eliška Junková. Stejně jako na jiných závodech, i zde byl Čeněk mým obětavým rádcem. Připravovala jsem se opravdu svědomitě. Nic jsem nechtěla ponechat náhodě.
17. červenec, 10 hodin. Start velké ceny Německa. Eliška se dostává do čela své kategorie. Boj se rozvíjí mezi Kaplerem a Junkovou. Motor však nepracuje na plný plyn a v rychlosti kolem 120 km jakoby brzdil v otáčkách. Signál od Čeňka je ale neúprosný. Pokračovat. V následujícím kole je Junková nucena zastavit. Výměna svíček a tankování je dílem několika desítek vteřin. V 30-kilometrovém úseku znovu předstihuje vedoucího Kaplera, který musí měnit kolo. Je to nadějné. Junkovou však potkává další nesnáz. Závěrový šroub olejového filtru se uvolnil a olej stříká do rozpálené výfukové roury. Navíc je třeba znovu vyměnit svíčky i kola. Eliška však cítí jediné. Vydržet, jen vydržet. Do čela se zatím dostal Bader. Bugatka zvyšuje rychlost až na 180 km za hodinu. Jediná žena startovala v tomto velkém závodě v roce 1927 a zvítězila. Je dodnes jedinou ženou, která si kdy odnesla z tradiční velké ceny Německa trofej nejčestnější. Uteklo to, paní Eliško, vidíte? Strašně. Tahle rychlost se nedá vůbec regulovat. Ovšem, Nürburgringem pro vás rok 1927 jistě neskončil. Ale kde pak? Jednak jsme nevynechali ani jeden závod doma. A pak přišlo pozvání z Francie na závod o dámský pohár, kde je tam, v Lina Smoleri u Paříže. Bylo to na 5-kilometrovém okruhu, z toho 1,3 km jízdy v autodromu a ostatní na silnici. Byl to handicapový závod pro ženy. Podle výsledku z tréninku, kdy jsem jezdila naplno, dostala jsem handicap 11 minut 10 vteřin. Bylo to trochu nelidské na 50-kilometrový závod. Ale měla jsem ráda sportovní boji. Jsem v dobrém tempu snižovala náskok svých soupeřek. Postupně jsem rychlost zvyšovala a předjížděla konkurentky. Když už jsem se domnívala, že mám všechny za sebou, zachytila jsem signál z tratě, že mám ještě jednu závodnici před sebou. Na metrů před cílem jsem předjela madame Versini a vyhrála dámský pohár.
Jak mi to tak vyprávíte, paní Eliško, vypadají ty vaše osudy na čtyřech kolech ohromně jednoduše. Ale já si stejně nedovedu představit, jak taková něžná, křehká žena dokázala skrotit tolik koní a dovést je k takovým úspěchům. Ale, pane Rám. Nicméně, toho roku jsem měla ještě jeden radostný start v Paříži na podzim. 16. října se jela velká dámská cena při příležitosti autosalonu. Okruh měřící 2,5 kilometru se jel 20krát v autodromu, ano. Ale dráha byla stížena na rovince před tribunami soustavou vlastičkových zatáček, vytrasovanou pytli písku. Závod měl dosti komickou předehru. Poté, co pařížský tisk přinesl zprávu, že závod nepojedu, přihlásilo se 10 výtečných závodnic. Jakmile se ale rozhlásilo, že přece budu startovat, celá polovina z tohoto počtu odstoupila. Odvahu měření sil projevilo jen 5 žen a mezi nimi Madame Versini, ale tentokrát na Bukač. Velkou dámskou cenu jsem vlastně vyhrála hned od startu. Nejrychlejší kolo jsem zajela rychlostí 141. A druhá za mnou byla opět Madame Versini, ale tentokrát 4 kola. Karlovy Vary. To je taky má vzpomínka na první svatební cestu. Skoro před 50 lety. A jak jsme svižně trénovali závod Karlovy Vary, Mariánský lázně Karlovy Vary. Takže vy jste ani o svatební cestě nepřestali závodit. Paní Eliško, já se skláním před vaší vitalitou. Děkuji vám, pane. Víte, ale i po těch největších úspěších člověk si začne uvědomovat, že by měl včas odejít. A kdy jste došla k tomu rozhodnutí? Právě v tom nejbohatším sportovním roce 27. Ale vy jste přece neodešla. Co vás přimělo k tomu, že jste neodešla? Targa Florio. Ano, Targa Florio 1928. Na startu slavná jména. Campari, Divo, Chiron, Connelli, Nuvolari, Maserati, Foresti, Materassi, Fagioli, Dreyfus a celá řada dalších. Eliška Junková přijíždí na Sicílii o 3 neděle dřív, aby důvěrně poznala všechny záludnosti trati. V tréninku absolvuje celou Targu, celkem 540 km za 8 hodin 30 minut. Její systematická příprava budí překvapení a údiv. Všude, kde se objeví, je provázena, stejně jako loni nadšeným voláním, bravissima. Několik málo hodin před startem si ještě prověřuje jednotlivé úseky pěšky. Května v ranních hodinách je ve 2minutových intervalech závod odstartován. Očekává se velký boj mezi továrními značkami Alfa Romeo, Bugatti a Maserati. Po prvním kole je Eliška i tentokrát čtvrtá. Před ní je Chiron, Campari a Divo. Ve druhém kole se československá závodnice k úžasu všech diváků objevuje na čele závodu.
po několika kilometrech tankuje a Campari se zatím dostává do vedení. Čtvrté kolo. Neúprosný boj mezi Campárim a Junkovou vrcholí. Bojuje se o každý metr. Junková nastupuje do posledního kola s pevným odhodláním vytvořit osobní rekord. Ani tentokrát jí však štěstí nepřeje. Porucha na čerpadle a defekt pneumatiky ji odsunuje na páté místo. Dlouholetý tiskový zpravodaj Targy a autor knihy Romance Targa Florio Bill Bradley píše. Každý musel obdivovat jejího sportovního ducha. Musel být okouzlen jejím ženským půvabem, který vzdor tvrdému tréninku nedotčeně zářil a dovedl si získat každého. Tato žena se vyznačovala pozoruhodnou skromností a její mimořádný výkon na Targa Florio, v němž předčila mnohé vyhlasné závodníky, z ní činí nejskvělejší závodnici všech dob. Vítězem Targy Florio se stal Divo v čase 7 hodin 20 minut 56 vteřin. Druhý Campari, třetí Connelly, čtvrtý Chiron, pátá Junková. Teprve 10 minut za nimi přijeli ostatní. Eliška Junková dosáhla vítězství ve skupině soukromých jezdců, níž startovali profesionálové jako Nuvolari, Foresti a také vítěz předcházejícího ročníku Materassi. Jako nejlepší dámská závodnice získala cenu Targa Florio. Kolikrát jsem se dívala ve svém životě do tváří závodníků mých dobrých přátel. Kdykoliv jsem sledovala jejich klid nebo neklid před startem, vždycky jsem si přála a přeji si dnes, aby tito sportovní soupeři, bojující nejen o své vítězství, ale zároveň o vítězství techniky, projeli cílovou páskou živi a zdraví. Velká cena Německa, Nürburgring 1928. Před rokem tu slavila Eliška Junková jeden ze svých největších triumfů. Letos 15. července 1928 tady končí svou úspěšnou závodnickou dráhu Čeněk Junek. Odešel ten, který byl součástí jejího života, inspirátorem jejich úspěchů. Velká závodnice se na vrcholu své kariéry vzdává sportovní činnosti. Další život zasvěcuje plodné práci v motoristických organizacích. Targa Florio 1966. Mezi pozvanými je i paní Eliška Junková, hrdinka závodu z roku 1928. Motoristé, pamětníci, všichni ti, pro které je Targa Florio posvátným zaklinadlem, jí připravili vřelé přivítání. Novináři je nazvali triumfální cestou. A mezi mnoha podstami, kterými byla zahrnuta, zaskvěla se v pamětním spise nad jejím obrázkem věta La più grande di tutti i tempi. Největší všech dob. Kam se tady podívám? Samá kachna. Například tahle kachnička. To je náš méthode de plaisir. A nikdy ještě žádnou legraci neskazila. A přitom si pěkně, vesele pobroukává. A žije s námi. A o těch ostatních vám povím až jindy. Beru vás za slovo. Pořádku. Ale teď už opravdu musím běžet. Paní Eliško, moc vám děkuju za ten pěkný den. I za tu pohodu, která z vás vyzařuje. A jistě vždycky vyzařovala. Já vím, i když někdy bylo zamračeno, přece jenom nakonec vždycky sluníčko vyšlo, vidíte? Vyšlo. Ale i já vám děkuji, pane Ráš, za milou návštěvu u nás tady na krásné vidlice. A pak za ten hezký výlet do Karlových varů. A jestli pak víte, že dnešní sluníčko si už neodnesete. Jak to? Už je večer. Promiňte, teď už opravdu musím běžet.
Mějte se moc hezky a přijďte zas. Určitě přijdu. Naschledanou, paní Reško. Naschledanou. A hodně zdraví. Díky. Moment. Z balkonu je vysoko. Tudy. Vám, paní, nad městem vše v rukou hrá a září a věci kolem vás se v úsměv přetaví. K vám slunce míří zlatou svatozáří, když slavným obloukem přepíná údol Vltavy. A vůně strání petřínských k vám v jarní večer vanou a jeseň k nohám vám jich klade zlatohlav. Vám hrají zvonky lorety své věčné naschledanou a Zikmund stoletý vám brouká na pozdrav. Elišce Junkové, 11. listopadu 1943, Eduard Bass.